vánoční cukroví, domácí perníčky anebo adventní ozdoby. Takovou ukázku šikovnosti místních obyvatel každoročně představují mikulášské trhy v Šardicích. Načerpat tu pravou předvánoční náladu a poslechnout si koledy v podání místních dětí můžete pravidelně první adventní neděli v roce. Jedná se už o 7. ročník a koná se vždy v první adventní neděli před rezidenci a v prostorách rezidence. Program je, myslím si, že bohatý. Dopoledne vystupovali děti ze základní umělecké školy a teď vystupovali děti ze Šardičánku s cymbálovou muzikou. Tam je Betlém a hned město Jeruzalém. A proč tam vlastně jdeme? O, bratře můj, nespi a už pozoruj. O. Co jsme před lety říkali, když jsme beranů pásali? O. Že se nám narodí spasitel. Celého světa vykupitel. Letos je zde míň stánků, než bývá obvykle. Myslíme si, že je to způsobeno tím, že v Kyjově se konají větší trhy a také tím počasím, které je skutečně velmi chladné. V letošním roce už jsme přemýšleli, že bychom tady tyto trhy přestěhovali do obecní haly Orla, kde je přece jenom větší prostor a je tam teplej. Takže uvidíme, projednáme a domluvíme se a zvažujeme, že bychom je asi přestěhovali do toho většího prostředí, kde bude teplo. Nižší účast prodejců ovšem nijak neovlivnila příjemnou adventní atmosféru jarmarku. Své umění a výrobky zde prezentovali zejména šardičtí, až na jednoho, který byl přespolný. Místní je také Jana Kučeříková, která se od roku 2011 věnuje výrobě perníčků. Ručně to dělám všecko, upeču to, pak to musím nechat den stát, no a pak se nám do zdobení. A zdobím to, záleží zase, co dělám, prostě. Když dělám něco složitějšího, buď dělám dekorativní, nebo dělám na snězení perníčky. Já tady třeba vidím tady tu krásnou chalupku, to trvalo jak dlouho to vyrobit a ozdobit? Tak vyrobit, je to, tady jsou takový ty malinký perničky, takže je to s tím taková práce, karýpačka, dá se říct. A já vám neřeknu, já když to dělám, tak já třeba jich dělám 5 naraz. Takže celý den, celý 2 dny, 5 chaloupek 2 dny. A baví vás to stále? Baví, ano, baví. Našla jsem v tým takový životní cíl. Jeden rok se výrobě cukroví věnují Jana Bábíková a Kristýna Sadílková. Jejich pralinky jsou nejen chuťově vynikající, ale také vizuálně propracované. Od malička jsem vždycky chtěla mít takovou tu prvorepublikovou cukrárnu, růžovou, s mašličkama. Obsluha chodí v takových těch zástěrkách s kraječkou ve vlasech, prostě takový ten sen, ale cukrářka nikdy nebudu, takže jsme se zaměřili potom na čokoládu a vlastně na výrobky a pralinky z čokolády. Všechny jsou vlastně moje výmysly, nugátem jsem začínala třeba jedním, potom jsem začala dělat druhý druh, ve finále je tady třetí nugát a ostatní potom některý třeba, já nevím, ta kokosová, každý čeká, že tam bude na hrubo kokos, tak jak jsou lidi zvyklí a je tam jenom taková příjemná chuť, jenom kokosový nádech, takže všechno vlastně to, co tady vidíte, si tvořím recepty sama. Moje činnost spočívá v tom hlavně v té výrobě čisté, výroba nebo vymýšlení nových chutí nechávám spíš na kolegyni, to je její koníček, a pak veškerá prostě propagace, prodej a tady tyhle ty věci. A jaké máte sny do budoucna? Vaše kolegyně mluvila o tom, že původně chtěla mít i cukrárnu. Jsou vaše sny smělé? On to byl celý její sen, já jsem se tak jenom trošku svezla, ale vůbec se nebráníme tomu mít tu cukrárnu a splnit si ten sen. Třeba se někdy v budoucnu podaří.